Dobrý den, tady je Radiožurnál. Vinařem letošního roku se stalo zámecké vinařství Bzenec. Stříbrnou příčku obsadil Mikrosvín Mikulov. Bronzovým vinařem roku je vinařství Sonberg z Popic. Bořek Svoboda je ředitelem zámeckého vinařství Bzenec. Jsem rád, že jste si našel čas a chvíli počkal v Praze, než pojedete slavy domů do Bzence. Dobrý den. Dobrý den. Už jste si dali tu zprávu na webové stránky? Ano, kratinkou, já teda doufám, že ho tam dali, protože úkol byl dát to tam, ale samozřejmě ještě jsem se to nestačil zkontrolovat. Čím si připije člověk, když ho večer na pražském Žofíně vyhlásí vinařem roku? Svým vínem nebo tím, co mu dají? No tak my jsme to měli jednodušší v tom, že v podstatě, jak jsme seděli u těch stolů a čekali jsme na to vyhlášení, tak tam byl sekt, byl tam sekt od Milana Soukala, mimo jiné byl teda výborný, a připili jsme si tím. No samozřejmě potom, jak to skončilo, tak vzhledem k tomu, že produkujeme taky sekty, tak jsme si připili vlastním. Když vaše víno dostane nějaké ocenění, protože tohle není první významné ocenění, které dostává zámecké vinařství Bzenec, co s ním uděláte? Schováte si vždycky jednu láhev na památku, nebo ji zakopete do země, nebo dáte někam do vinotéky? Tak nezakopáváme, ale určitě vždy z těch kolekcí a z těch mimořádných vín, které se třeba podaří získat dobré body, tak si dáváme do archivu. V tom archivu si necháváme cirka od, já nevím, nějakých 100 až 150 kusů. Někdy se to vypije trošku dřív a u některých vín čekáme trošku díl, ale pravidelně to chutnáme a samozřejmě snažíme se z toho i ponaučit, jestli to víno, které jsme udělali, za 5 let je v kondici, či není, takže je to potom taková naučná stezka, dá se říct, dobou a jestli jsme víno udělali dobře, či ne. Jak se dá s oceněním vinař roku naložit? No, to je otázka. Samozřejmě, ono to má několik aspektů. Ten takový ten první, hlavní je ta základní informace pro toho spotřebitele, že to vinařství nějakým způsobem se snaží o to dosáhnout kvalitu tak, aby i ty spotřebitelé byli spokojeni. Protože samozřejmě to jsou vína, které se hodnotí, zvláště v téhle soutěži, že jo, kde se hodnotí kolekce, není to o jednom vínu, ale je to o kolekci vín. Je to vícekolové, takže vlastně v podstatě musíte se první dostat do finále, pak musíte vybojovat ten titul za tu kolekci. Tak je to pro něho hlavně informace, že to vinařství vlastně má určitou kvalitu. To si myslím, že je základ. Druhá věc je samozřejmě i při této soutěži, že to hodnotí vlastně i mezinárodní degustátoři. O to je to cennější. I věhlasní. Věhlasní, přesně tak. A to je takový ten základní atribut, který si třeba já z toho odnáším. Je to informace pro naše zaměstnance, kolegy, kteří vlastně ví, že má smysl se snažit dělat dobré víno, má smysl se snažit ve vinici udělat dobrý hrozen. Takže to je ten druhý aspekt. Tak samozřejmě potom, a to se vrátím tak trošku k tomu prvnímu, tak je to marketing, že jo? Jako samozřejmě snažíme se to využít marketingově, aby to přineslo té firmě nějaký pozitivní ohlas a pozitivní ohlas na brand té firmy a samozřejmě na ty produkty, takže snažíme se to i marketingově využít vlastně v obchodě. Ona je to i čím dál tím lepší zpráva pro vinaře, ať už z Moravy nebo z Čech, protože ty rozdíly, které třeba byly letos, tak tam to bylo o desetiny, někde možná o setiny procenta, už to není takový rozptyl, takže jako bychom mohli říct, že ta vinařská kvalita vinařství v České republice jde stále výš a výš. Já se domnívám, že to tak je, protože já samozřejmě neznám to bodové hodnocení, protože vlastně z toho finálového kola se to zveřejňuje asi až za několik dní, takže my neznáme ten rozdíl. Takže dá se říct, že to je mnohdy o štěstí, jo? Protože samozřejmě i ten hodnotitel může mít třeba lepší den, horší den, to není jeden, že jo? To je několik, že jo? Proto aby se nějakým způsobem ty body aby byly spravedlivé. Nicméně už jenom tady tímhle, a včera to vzpomínal vlastně Petr Marek, který to vlastně v tom proslovu říkal, že ty rozdíly byly třeba před 10, před 12 lety daleko větší. Určitě to svědčí o tom, že moravské a české vinařství jde na vrch a konec konců my jsme měli takový, v úterý jsme měli masterclass vlastně s těma hodnotitelama, bylo to parádní, protože se to pěkně rozproudila diskuze a sami říkali, že to vlastně rok od roku lepší, takže to je výborná informace i pro toho spotřebitele, že vlastně moravská vína
jsou ve kvalitě, která samozřejmě, nechci říct, že dosahuje světového hlasu, určitě dosahuje, ale samozřejmě každý si vždycky z toho světa má nějaké oblíbené jiné víno, ale že se může měřit se světem a to je velmi důležité. Už jsem to říkal před 9. hodinou, že pro Český rozhlas je potěšitelné, že vaše sesterská firma Mikrosvín Mikulov tak byla na 2. místě v soutěži Vinař roku a oni dodávali nebo dodávají pro projekt Světluška z Nadačního fondu Českého rozhlasu speciální edici vín pro Světlušku, kde je na etiketě nápis i brailovým písmem. Tak my vám za to chceme taky poděkovat a pozdravujte mi kolegy v Mikrosvíně. Ano, určitě budu a myslím si, že to je moc pěkný projekt třeba z mého pohledu a musím říct, že vlastně pravidelně se vybírá pro to Veltlín zelený. O to je to potěšitelné, protože si myslím, že to je odrůda, která je zrovna pro tu Moravu jedna z těch vhodných a dáváme si na tom hodně záležet. Ono to vypadá jako fráze, ale skutečně se snažíme tak, ať to reprezentuje naši firmu, samozřejmě i to Moravské vinařství, aby lidi, co si to koupí, prostě ať jsou spokojení. V Bzenci si vlastně žijete a pracujete jako na zámku. Proč jako doslova a do písmene, když jste zámecké vinařství? Tak já se teďka pousmívám, protože my jsme sice v rámci areálu zámeckého, ale je to samostatná budova, to znamená, že vlastně my nesídlíme vlastně o těch 20 nebo 30 metrů dál, což si myslím, že vůbec není žádný problém, protože jsme tam o to, aby jsme dělali víno, ale máme, samozřejmě hospodaříme i v zámeckých sklepích, že jo? Takže v podstatě ani nevím normálně, jak na to odpovědět, jo? Jestli je to já úplně jak na zámku nebo ne. No? Asi ne. To bylo spíš konstatování, já jsem se neptal, říkám jako na zámku, takže trošku na zámku, ale trošku, to 30 metrů od zámku. Vy nejste úplně z klasické vinařské rodiny, ale víno vás chytlo. Co jste v tom viděl, když jste to šel studovat? Biznisový potenciál, anebo krajinu, půdu, přírodu, tradici? Já už jsem to kdysi vzpomínal, jo. Já vlastně zásadně se dá říct, že to moje rozhodnutí bylo vlastně na základní škole, tehdy se to dělalo na základní škole, protože samozřejmě člověk šel potom na nějakou odbornou střední školu, pokud nešel na gymnázium. A já jsem trošku tápal na té základní škole. Já jsem nevěděl vlastně, co budu chtít dělat a co by mě bavilo nebo nebavilo, ale měl jsem vlastně jednoho známého, protože jsem sportoval, dělal jsem lyžování a v rámci toho klubu, kde se lyžovalo, tehdy šlo i na té Jižní Moravě lyžovat. Teda. Jsem se chtěl zbavit lyžování na Jižní Moravě, ale není to proti? No je to, ale my jsme jezdívali vždycky Beskydy, že jo, samozřejmě Bílé Karpaty, Javořina, Jeseníky a tak dále. A on byl vinař. On byl kovaný vinař, pan Plešingers se jmenoval, taky to je i vinařství Plešingry, jeho synové to dneska provozují. A on byl taková moje motivace v tom, že vlastně jsem viděl, jak je to různorodé, ten obor, jak se vlastně musí o každém vínu jinak přemýšlet, jak se musí přemýšlet ve vinici. A mi se to strašně líbilo, protože on byl i zábavnej teda. A tak já jsem si řekl, tak půjdu studovat teda vinařinu. Mimo jiné jsme teda jako měli vinohrát, já jsem vlastně zdědil po dědečkovi, ale ten se zdědil až později, už jsem na té střední škole byl, takže samozřejmě ty vazby na tu vinařinu tam byly, ale to byla ta motivace, byla prostě, když jsem to viděl u někoho jiného a viděl jsem to, že to dělá dobře, on dělal skvělá vína už tehdy. A měl okruh známých a kamarádů, kteří to taky dělali dobře a proto se mi to zalíbilo a proto jsem to šel studovat. Vy sám říkáte, víno beru jako součást života, není to povolání, ve kterém si odbudete povinnosti a pak myslíte na něco jiného. Takže pane řediteli, když se vás doma zeptají, hele, na co myslíš, tak zpravidla řeknete na víno? No, to většinou to tak je. Já nemusím ani víc odpovídat, protože samozřejmě dětem už, protože už jsou odrostlejší, takže tím to nevadí, ale manželce to občas vadí, protože vlastně jedu v autě, přemýšlím o tom, dělám něco, přemýšlím o tom, takže já o tom, jako já s tím hodně žiju teda, hodně o tom přemýšlím, furt se to prolíná tím mým životem a i když jdu nakupovat, tak vždycky je to tak, že manželka říká, dáme si cuka u vína, protože já tam jdu, jdu se podívat, jestli něco změnilo nebo nezměnilo, takže jako mě to pohlcuje jako obrovský kus mého života. Které bylo vaše první víno? No, teď jste mi zaskočil. Přemýšlím, protože já jsem, samozřejmě první víno,
bylo to, co vlastně, když jsem zjedil po dědečkovi vinici a sklep v Mutěnicích, tak to bylo vlastně to víno, které se tam vyrobilo. To byla ale taková malosérie, nebo řekněme, my jsme vyráběli, já nevím, tehdy 500 litrů, 800 litrů, víc toho nebylo. Garážové víno, ne? Takové, ano, ano, mini garážové víno, přesně tak, dneska by to bylo tak na vypití jenom na doma, ale samozřejmě takové ty první, tak to bylo potom zaměstnání, když jsem nastoupil, já jsem původně nastoupil a dělal jsem rok a půl v českých vinařských závodech, tehdy v Žamberku, a to byl takový, tam jsem si vlastně prošel úplně něčím jiným, protože tam se nepracovalo moc s Moravou, tam se pracovalo s dovozem, ale po tom roku a půl jsem posléze odešel prostě a jsem u firmy vlastně od té doby, to znamená od roku 1995. Vy využíváte nové postupy, moderní technologie v zámeckém vinařství Bzenec. V čem zůstává taková ta vinařská klasika? Na co se nesmí šáhnout? Víte, já si myslím, ono, ty postupy, i když se modernizují, tak neustále na sebe navazují. Ono to v té vinařině má výhodu v tom, že vlastně vy v podstatě musíte ten, jak kdyby tu kostru dodržet a můžete vlastně při té výrobě toho vína použít akorát modernější zařízení, které vám umožní zlepšit parametry posléze vyrobeného vína. To znamená, máte lepší list, který je třeba šetrnější, máte lepší technologie nebo šetrnější technologie na filtrování a tak dále. Nicméně ten základ je prostě dobrá surovina z vinice, šetrné zpracování, na to se prostě, a to tak bývalo, protože díky tomu, že staré zařízení byly taky relativně třeba šetrné, až potom ty, které se používaly v té velkovýrobě, tak nebyly úplně, ale dneska už je to všechno šetrné. Ať to děláte ve větším, anebo menším. Vždycky je snaha, aby se do toho zasahovalo co nejméně. My si povídáme pár hodin poté, co jste získali titul Vinař roku, povídáme si 19. srpna. Jaké je tohle období pro vinaře? Teď myslím ta druhá dekáda srpna. No tak teď už je to takové očekávání, jak to dopadne. Jsou to nervy? Určitě. Jo, já musím říct, že díky tomu, že vlastně to počasí je čím dál tím víc nevyzpytatelné. Oni samozřejmě klimatické změny nejsou vždycky jenom pozitivní nebo negativní. Ono to má vždycky nějaký ten vliv v různých směrech. Ale musím říct, že vlastně poslední roky mě naučilo to, že dokud to není ve sklepě, dokud to tam nemáme, tak není vyhráno, protože spoustu ročníků, což se v minulosti až tak nedělo, jako třeba ročník 2014 do 3. září, všecko bylo úplně super, pak začalo pršet a pršelo v kuse a ročník byl velmi těžký, velmi náročný. Takže je to teďka takové očekávání do toho září, aby to všechno dobře dopadlo. Pane řediteli, nebyl to jednoduchý rok, ani ten rok a půl pro vás, pro vinaře. Museli jste lecos přehodnotit. Bylo možné pokračovat třeba v takovém tom pravidelném, důležitém obnovování vinic? Tak to je jeden aspekt. Já si myslím, že vlastně ono vždycky se říká, že vše zlé je k něčemu dobré. Samozřejmě nemoc jako taková samozřejmě změnila nákupní chování spotřeby. To byla taková první základní věc, kterou jsme se vlastně museli naučit trošku volit jiné kanály. Takže víc online, posílit e-shop. Přesně tak. Přemýšlet o tom daleko více, marketingově se zaměřit na určité prodejní kanály. Takže ono to byl vlastně to určitým způsobem výzva, jak prostě změnit i to naše přemýšlení o tom, ať nebýt takový zakonzervovaný, a to je tak ovšem vždycky. Ale samozřejmě mělo to takový ten dopad a ten byl nejzásadnější teda v loňském roce, kdy v podstatě, když se všechno zavřelo, tak vzhledem k tomu, že v České republice strašně málo lidí, kteří chcou zemědělství dělat, a dneska prostě to nejste schopen s českýma zaměstnancema udělat a můžou si prostě říkat na ministerstvu práce a sociální věcí, co chcou, prostě to nelze. Jo? Takže brigádníci? Brigádníci. A když se zavřely hranice samozřejmě, tak to mělo velký dopad, že vlastně najednou nebyl kdo by do těch vinic šel. Ale musím říct, že máme velmi loajální a řekl bych i obětavé zaměstnance. Takže vlastně šli oni, šli z výroby, což má samozřejmě taky ten pozitivní aspekt, že vlastně si taky ošahají vlastně to zemědělství. Počkej, šel i management? Ano, šel management, bez toho to nejde, že jo. Prostě musí kapitán, že? To musí být příkladem, jo, takže samozřejmě. A nesmí ještě dělat pomalý, jo, protože zase by se to mohlo nějak obrátit.
Nicméně to bylo dobrý, že vlastně to je takové poznání a združí to tu firmu a tahne víc za jeden pro vás, takže samozřejmě bylo spoustu takových těch poznání, které tohle bylo spoustu úskalí. A co se týče těch vinic, loni třeba jsme některé věci pozastavili, to řeknu na rovinu, protože jsme nevěděli, budou lidi, nebudou lidi, ale takové ty věci v určitém rozsahu se realizovaly. A do budoucna počítáme, že se to samozřejmě musí realizovat tak, jak jsme to měli původně namyšlené. Tak zdá se, že na trhu se můžou objevit i vaše nové produkty, což se stalo i letos v létě. Vy jste nedávno představili Starák, unikátní víno z unikátní tratě, což je kivé složené ze 4 odrů, tedy z Linkrýnský, Chardonnay, Rulandské bílé, Rulandské šedé. Mě by strašně zajímalo, jak se vybírá ten mix těch odrů, nebo jak se s ním nakládá, jak se dělají ty proporce, tak aby ten konec byl lahodný. Tak ono, tohle je vlastně jako to je první pilotní víno, a možná říkám špatně pilotní, to asi není dobrý výraz, je to první víno z této trati. My jsme vlastně v roce 2013 jsme se domluvili s vedením města Bzence, kterým patří tyto pozemky, že zrekonstruujeme tuhle původní viniční trať pod Starým hradem, která v podstatě je jedna z nejstarších v České republice. Bylo to v podstatě, to nebyl tehdy, už tehdy to nebyla vinice, tehdy tam byly zahrádky a tak dále a tak dále. Myslím, že se podařilo tam udělat hodně pěknou vinici, samozřejmě spojení ještě s, tam je kaplička svatého Floriana Sebastiana. Udělalo se to skutečně tak, aby to byl zážitková vinice. A ta vinice vlastně vzhledem k tomu, že jsme ho začali vysazovat 2016, takže nebo 2015 a 16 šla do plodnosti, takže to byla taková první ucelená úroda. A snažili jsme se jenom doladit ty jednotlivé poměry. Je to z mladé vinice, čili je to svěží, je to ovocné, ale samozřejmě počítáme, že by to mělo být hodně pěkné víno a hlavně jsme to udělali trošku jinak, připomněli jsme tam historii zrovna té vinční tratě a té kapličky a toho zámku a tak dále, takže když se na tu etiketu podíváte potom dopodrobna, tak je tam skutečně ta historie převedená vlastně od těch 200 let až do teďka a je to velmi zajímavé, takže toto není to velké víno ještě v tuto chvíli, ale plánujeme tak, aby to jednoho dne bylo. Máme tam i autochtonní odrůdy, takže si to zkoušíme prostě. Takže si s tím tak hrajeme. Je to taková radost naše dneska. Víno už jsme částečně probrali. To víno bývá v lahvi. Ta lahev musí mít také nějaké parametry, nebo uzávěr té lahve musí mít nějaké parametry. Vy jste skalní příznivce korku, a nebo už povolíte i ty kovové uzávěry? Tak určitě já můžu říct, že samozřejmě korek je korek. Ale ne každý produkt je vhodný, aby uzávěr byl z korku vyrobený, protože samozřejmě pro vína, které chcete pít svěží, chcete, aby nějakým způsobem si udrželi ten svůj projev svěžesti, ovocnosti co nejdéle, tak samozřejmě třeba šroubový uzávěr asi to nejvhodnější, co může být. Samozřejmě je druhá věc je, že když potom třeba v gastronomii si dáte nějaké dražší víno, tak už to chcete s korkem. Na druhou stranu je potřeba si říct, že ten korek má spoustu výhod, ale má i nevýhody. A teď ho nechci dehonestovat, protože si nedou představit, že bychom nepracovali s korkem, my pracujeme s korkem. Nicméně snažíme se pracovat s korkem tak, aby ten jeho vliv ve smyslu toho, protože korek má jeden problém, že můžete mít ve víně pachuť po korku. Druhá věc je, že lidé častokrát vlastně tohle neumí poznat, co to je za vadu, takže řeknou, že to víno je nedobré, pak to vyčtou tomu vinařovi nebo rezignují a to víno vlastně ani nereklamují, protože to se samozřejmě může stát, protože je to přírodní materiál a to nejde nikdy vyloučit. Jo? Takže potom zanevřou třeba na tu značku. Takže on má i své úskalí, má spoustu výhod, ale i své úskalí. Takže já za mě je to kombinace a vždycky záleží na tom produktu, který se vyrábí, jaké má určení. Na lahvi je etiketa, což je něco, co vypovídá o tom vinaři nebo o tom vinařství a něco, co potřebuje konzument, spotřebitel, aby vlastně věděl, co si to kupuje. Čím je pro vás jako pro vinaře etiketa? Tak když to řeknu obecně, tak samozřejmě jsou nezbytně nutné údaje, které tam musí být. Jo, a které povinné. Jsou dané povinné, přesně tak, musí mít nějakou velikost a tak dále. Takže to je to, co vlastně musíme splnit my legislativně, aby to bylo tak, jak to má být. Ale samozřejmě potom to vypovídá o tom vinaři. Já teďka přemýšlím o tom, jak to vlastně pojmout a neříct jenom, že to je o nějakém designu, ale já si myslím, že to je i o tom, jak se vlastně dívá na to své vlastní vinařství. To znamená, on s ním
něco říká, říká se moderní, říká se konzervativní, jo? To znamená, i ta etiketa vlastně vypovídá o tom, jak přemýšlí, jestli přemýšlí moderně, jestli přemýšlí spíše konzervativně, jestli to vinařství je zaměřené i marketingově, nebojí se nových věcí, takže to je vlastně, podle té etikety se dá vyčíst i mnohé. Samozřejmě ne vždycky to tak je, protože samozřejmě ten vinař to zadá nějakému grafikovi a třeba ne vždycky specifikuje, co by si představoval. Takže potom dostane nějaký produkt, který se mu buď líbí nebo nelíbí, pak je to nějaké rozhárané. Nicméně samozřejmě já si myslím, že to je, skutečně by to mělo něco vypovídat a mělo by se to, na to nesmíme zapomínat, mělo by se to líbit. Samozřejmě jiné jsou parametry pro retail, jiné parametry jsou pro horeku nebo pro privát, to znamená retail, to, co je na supermarketech, tam to musí zaujat, musí se to prostě nějakým způsobem vyjímat a musí to navazovat na filozofii té firmy. A to, co je prostě pro ten privát, tak tam už si můžete dovolit daleko víc. Tam už prostě si dáte to, co chcete, nebojíte se, jste odvážnej a prostě řeknete, co chcete říct a o to je to, to je taková ta radost. A teď ty informace pro spotřebitele, co tam má být, obsah zbytkového cukru? Musí tam být o tom výrobku, to znamená, pokud je to odrůdové víno, to znamená, musí tam být název odrůdy. Ročník? Musíme se podívat na to, jaký ten produkt je, jestli je to zemské víno, jakostní víno, přívlastkové víno. A samozřejmě ty jednotlivé kategorie mají nějaké povinnosti. A ty povinnosti toho ročníku nenabíhají třeba u zemského vína, ale to neznamená, že ten vinař to tam nemůže dát, pokud to splňuje samozřejmě a odpovídá to tomu. Takže jsou ty nezbytně nutné údaje a jsou ty, které ten vinař tam může či nemusí dát, nebo může či nemůže dát. To znamená, že z mého pohledu vždycky tam musíte mít alkohol, kromě té odrůdy, musíte tam mít kategorii vína, to znamená zemské, jakostní, přívlastkové, musíte tam mít alkohol, musíte tam mít vlastně veškeré takové, to, že jsou tam přídatné látky typu SO2, to znamená oxid siřičitý, jo, že jsou tam další takové značky, které by tam měly být a kdo chce, tak si dává třeba my u naší společnosti Mikros, tak dáváme i takovou tu základní analytiku, to znamená, máme tam extrakt, dáváme tam, kromě alkoholu, máme tam extrakt kyselinu a zbytkový cukr. A občas to Brailovo písmo, pokud je to ano, přesně viděno pro světlušku. Měl bych z té etikety i poznat, že tam jsou hrozny, které jsou místní z České republiky? Jednoznačně. U nás je to jednodušší v tom, a to je zaplať pánbu, že se to udělalo, protože se na to dlouho čekalo, tak vlastně na uzávěrech nebo na jiném viditelném místě máte označení, vlastně máte označení původu, to znamená, máte tam vlaječku, která vám říká, jestli víno je či není českého původu. A to je ten úplně základní, mají to i Rakušáci, že jo, takže vy vidíte vlastně, že teda je to moravský původ, nebo český. K čemu docházíte, když si děláte průzkum trhu? Už jsme mluvili o tom, že i podle výsledků vinaře roku je neodiskutovatelné, že česká vína, tedy vína z Čech i z Moravy, jdou nahoru, že jsou stále čím dál tím lepší. Ale jak se mění chování spotřebitelů? Je to pořád tak, že nejvíc jde na odbyt bílé víno a musí být suché, protože lidé jakoby ještě nepřišli tolik na chuť těm polosladkým, polosuchým vínům? Ono je to trošku složitější. Samozřejmě původně, když jsem třeba začínal dělat vinařinu, tak ten poměr ve prospěch červeného byl daleko větší. Pak se to samozřejmě začalo měnit tím, jak lidi jezdili ven, jak ochutnávali vlastně jiné styly vína, hlavně červených, protože jezdilo se do Španělska, do Itálie na dovolenou, teď to byly to, jsou také plnější vína, že jo. A jsou takové hutné, to znamená, že pak jim najednou ty vína, které byly v České republice, které jsou třeba daleko jemnější, protože jsou ze studenějšího pásma, tak jim úplně nechutnali. Takže vlastně a zjistili, že zase tam na tom jihu třeba ty bílé vína nejsou úplně dokonalé, takže si vlastně, když dojeli k nám, tak zjistili, že vlastně ty bílé vína mají svůj půvab daleko větší, takže se to vlastně začalo to růst ve prospěch těch bílých vín. Ale co se týče obsahu cukru, ono obecně se dá říct, a to není jenom Česká republika, ale celý svět, směřuje k tomu, že lidi chcou spíše suší vína. Ale paradoxně oni to říkají. Do gastronomie, tam je to základ, tam musí to samozřejmě spárovat sladké víno s jídlem, není tak jednoduché. Nicméně, když to kupujete potom k televizi, nebo když vám dojdou známí, tak je to většinou tak, že říkají, chceme pít suché, ale ve finále, když potom odegustují a mají si vybrat mezi, řeknu třeba dva rizlinky, nebo dva muškáty, tak tam jde maličký zbytek cukru, 5 gramů, 8 gramů, pro někoho i víc, pozor, jo, to samozřejmě není tak, že to musí být takhle, tak nakonec dají přednost tím mírným zbytkovým cukrem, protože to víno je trošku pro ně přijatelnější, měkčí, ale musím říct, že vlastně postupně teďka poslední léta
to jde postupně dolů. Dřív to bylo 20 gramů cukru, pak 10 gramů a dneska se pohybujeme v daleko nižších. Přicházejí lidé na chuť i slámovým vínům nebo ledovým vínům? Já si myslím, že to je velmi specifický produkt. Ono je velmi těžké ho za první udělat. Slámové víno můžete v podstatě, pokud vám to ty podmínky dovolí, dělat téměř každý rok. Ale u toho ledového čekáte na počasí. Jo? A samozřejmě ono to jednou přijde, jednou to nepřijde. A musím říct, že vlastně dřív to bylo na denním pořádku, že když ne každý rok, tak každý druhý, ale my v podstatě jsme zjistili, že, nebo nejenom my, ale samozřejmě ostatní vinaři, že vlastně ty podmínky jsou natolik specifické, že poslední roky není úplně jednoduché vyrobit ledové víno. Ale co se týče spotřebitele, já si myslím, že ta určitá módnost tady těchto sladkých, těžkých vín, ta už tady byla. Dneska si myslím, že ta spotřeba je menší, ale to jsou tak specifické věci, které vlastně my jsme si zvykli je si nalít a vypít, že jo, prostě normálně doma, ale vlastně ono to je hodně do gastronomie, jo, protože to se páruje se to s určitýma potravinama, s určitým jídlem a to už každý neumí, což chápu, jo, a možná i my jako vinaři jsme trošku proti sobě, protože o tom málo píšeme málo o tom, k čemu se hodí sladké víno, čili my vlastně si sami trošku zabíráme tu bránu k tomu spotřebiteli, ale faktem je, že sladké vína jsou dlouhověká, takže když si je koupíte, dáte je někde do chladné místnosti či lednice, tak tam vydrží úplně v pohodě 50 let a tomu vínu se nic nestane. Vy jste, pane řediteli, mluvil o módnosti. Takoví ti tradiční pivaři, klasici, leckdy hartusí, když přijdou do hospody, kde by chtěli ochutnat dobře načepovaný, spodně kvašený ležák, takže na čepu místo toho tam mají x piv v různých barvách, s různými přísadami. Je tohle trend i ve vinařství? Že se takhle experimentuje? No, já musím říct, že já teďka přemýšlím o tom, jak to vlastně trošičku uchopit, protože já mám pocit, že samozřejmě určitá trendovost vždycky je v každém oboru a samozřejmě i v tom víně, zkouší se. Ale pořád je to taková ta menší část, jo? To znamená, že jsou to procenta, jo? Nejsou to desítky procent, když se něco zkouší, jo? Zkouší se třeba míchané věci a tak dále, nižší alkohol, vyšší alkohol, ale obecně se dá říct, že ta valná většina je vlastně velmi konzervativní a spíš se hledají cesty takové, které ten produkt udělá to lepší, atraktivnější pro toho spotřebitele a vylepšovat ho. Jo? To znamená udělat ho buď více voňavej, anebo více plnej, nebo více svěží, jo? Více ovocný. Takže to je spíš ta trendovost, udělat to pro toho spotřebitele v rámci toho klasického pohledu na to víno co nejatraktivnější. Pane řediteli, ještě jednou blahopřeju k titulu Vinař roku, děkuju za rozhovor a ať se daří, nashledanou. Já taky děkuju a mějte se pěkně, nashledanou.